Čus, Valéři, tady je Žalud. Dneska tady mám takový opravdu velice rychlý update, který je poměrně zásadní pro spoustu hráčů, kteří se rozhodli hrát Hearthstone i přes léto a nějakým způsobem se nerozhodli zatím ještě vyrazit někam úplně jinam na prázdniny. Je to tak zásadní, a to je v tom, co jsem vlastně týzoval někde na konci minulého roku, že se připravuje spousta drobných věcí pro Hearthstone, které by měly nějakým způsobem evokovat to, že by hráči mohli konečně dostat něco víc za to, že hrajou. A je to tady. Přichází první opravdový Hearthstone svátek, teda samozřejmě kromě klasických Vánoc. Dámy a pánové, vítám vás u svátku Slunovratu, nebo respektive pokud jste znalý World of Warcraftu a nebo prostě obecně WoWka jako takovýho, tak je to Midsummer Fire Festival. Je to čas, kdy je potřeba slavit, je to čas, kdy většinou potkáváte všechny možný ožralý charaktery nebo nějakým způsobem vylepšení po celém světě World of Warcraftu a zároveň konečně na ten svátek se přesunou zpátky, nebo zpátky, přesunou do Hearthstoneu. A je to tak zajímavý v tom, že nás dokonce i vítá samotný Ragnaros, což možná trošku nám evokuje nějakou spojitost s Valve formátem. A Ragnaros nás zve vlastně na oslavy svátku Slunovratu s tím, že vypadá to, že by měl být nějaký speciální tavern brawl, kde bude teda nějaký jeden Ragnaros a nějaký small Ragnaros. To jsem zvědavý, co bude ještě zajímavý. Ale co je hlavně hodně zajímavýho, tak počátkem 5. července, což teda v době, kdy dělám tohleto video, tak je zítra, tak všichni budou získávat dvojitý goldy za to, když zkompletujete quest. A tohleto samo o sobě tak je opravdu hodně zajímavý, typicky pro free-to-play hráče, kdy když si třeba vezmete ten nejlepší quest, který můžete získat, což je mám pocit něco jako Dominance, tak za to máte 100 goldů, tak teďko najednou z toho nemáte 100 goldů a 200 goldů, což znamená, že za to, že jste se nalogovali a splnili quest, tak máte najednou dva peky, což vám možná třeba přijde pořád jako málo v porovnání s jinýma karetníma hrama, které na trhu aktuálně jsou, ale v porovnání s tím, co Hearthstone nabízel do teďka, tak je to opravdu hodně, ale hodně štědrá nabídka, která by se neměla odmítat. Když samozřejmě vezmeme ty klasické questy, které jsou od 40 do 60 goldů, tak z toho najednou máte do 80 goldů, tak z toho najednou máte 80, respektive 160 goldů a to samo o sobě je fakticky hodně. Takže dámy a pánové, já vás ještě jednou vítám u dnešních slavností Slunovratu a nechte si ujít žádný daily quest, protože vám potom budou chybět goldy a doporučuju se minimálně nalogovat a splnit se ten daily quest vždycky. Doufám, že se to všichni užijete a uvidíme se někdy ve hře.